Dobrý den, zvu vás na návštěvu bytu velikosti 4+1 s lodění v Liberci. Přicházíme k domu a již zde je zřejmé, že jde o bydlení v klidné lokalitě. Vstoupili jsme do kompletně zrekonstruovaného domu, včetně zateplení. Pojďme dál, majitelé bytu nás již očekávají. Prohlídku bytu začneme jídelnou, na kterou navazuje zrekonstruovaná kuchyň. Jednou z výhod kuchyně je venkovní odsávání digestoře nad indukční varnou deskou. Z kuchyně se přes jídelnu vracíme do předsíně. K příjemnému bydlení přispívá i prosklená loďe, která v zimě vytváří tepelnou clonu a v létě ji lze celou odkrýt. Projdeme obyvákem a nahlédneme do ložnice. Dominantou ložnice je velká šatní prostorná vestavěná skříň, která je součástí prodeje bytu. Nyní nahlédneme do dvou pokojů, které mají samostatné vstupy z předsíně. V současné době jsou využívány jako dětské pokoje. Před námi jsou nové bezpečnostní dveře s rozporkami. Oba pokoje jsou vybaveny rohojní skříněmi na míru, které lze po dohodě s novými majiteli v bytě ponechat, stejně tak jako ostatní nábytek. Zděné jádro bytu má samostatnou koupelnu a WC, a to usnadňuje jejich využívání. Toaleta má v panelákovém bytě nadstandardně samostatné umyvadlo. Nyní vám nabízím dva pohledy na dispozice bytu. Pohled na příjezd k zadní části domu, kde je možné i parkovat. Prostřednictvím mapy bych vám ráda upřesnila polohu bytu a vybavenost jeho okolí. Zde prohlídka bytu končí. Loučím se s vámi a těším se na setkání.